Tak to jste vy, co hledáte vlastní bydlení se zahradou a saunou? Jmenuji se Karolina Vypušťáková za Explicit Reality a mám tu pro vás rekonstruovaný a plně zařízený baťovský půldomek. Pojďme se na něj podívat. Interiér je naprostá designová pecka a nejlepší na tom je, že veškeré vybavení zde zůstává. Žádné velké zařizování, můžete se prostě rovnou nastěhovat. A nebo dům pořídit jako investici a ušetřit si spoustu práce. Pracujete z domu? Využijte samostatnou kancelář a po pracovním dnu skočte rovnou do sauny. Děti vozit nemusíte. Základní škola je přímo za domem, podobně jako obchod, zastávka MHD a cyklostezka, která je ideálním začátkem pro rodinný výlet. Víkendy budou ve znamení grilování na velké zahradě s pergolou, kde vás nikdo nebude rušit. Mám takové tušení, že tohle navíc dlouho nevydrží, tak mi zavolejte a domluvte si prohlídku. Těším se na vás.